Nádherné momenty, místa, co člověk navštíví, rodina, přátelé, přes rameno kamery. Čas plyne, těžké chvíle, i ty zábavné. Lidi, co člověk pozná, místa, co navštíví, vznikne kamarádství. Jde stejné nadšence. Příležitosti vidět ohromující věci a hlavně uvědomit si tu krásu, co život nabízí a žít ho naplno. To je prostě boží. Možnosti jako Dual ISO, nestíbit, 4-2-2 jsou pořádným pomocníkem. S1H je pomocník, na kterého bych se mohl spolehnout.